Ježíšovo tělo si na Pilátovi vyžádal Josef z Arimatie. Byl to Ježíšův učedník, který se dosud bál veřejně se k němu přiznat. Pilát souhlasil a Josef Ježíšovo tělo sněl z kříže. Pomáhal mu přitom Nikodém, který měl kdysi s Ježíšem noční rozhovor. Ten přinesl velké množství vonných látek. Ježíšovo tělo s těmito vonnými věcmi zavinuli do plátna, jak to Židé dělávají při pohřbívání. V zahradě nedaleko popraviště byla nová, dosud nepoužitá hrobka vytesaná do skály. Tam Ježíše uložili, protože do začátku soboty nezbývalo mnoho času. První den po sobotě, ještě před rozedněním, přišla k Ježíšovu hrobu Marie Magdaléna. Uviděla, že kamenný uzávěr hrobky je odsunut. Běžela k Petrovi a k učedníkovi, kterého měl Ježíš tolik rád, a oznámila jim. Našeho pána vzali z hrobu a nevíme, kam ho položili. Ti dva se zvedli a spěchali ke hrobu. Druhý učedník Petra předběhl a byl tam první. Do hrobu však jenom nahlédl a uviděl prázdné plátno. Ale tu přiběhl Petr, který vešel dovnitř a kromě plátna nalezl i šátek, jímž byla ovázána Ježíšova hlava. Ten byl svinutý a položený zvlášť. Za Petrem vstoupil do hrobu i druhý učedník. Všechno si prohlédl a uvěřil, že Ježíš vstal z mrtvých. Až dosud to totiž stejně jako ostatní nechápal. Oba učedníci se vrátili zpět. Ale Marie zůstala u hrobu a plakala. Náhle spatřila v hrobce dva anděly v bílém. Seděli na obou koncích kamenné lavice, na níž předtím spočívalo Ježíšovo tělo. Ženo, proč pláčeš? Zeptali se jí. Vzali mého pána a nevím, kam ho uložili. Když to řekla, obrátila se a spatřila, že za ní někdo stojí. Neznámý ji oslovil. Ženo, proč pláčeš? Koho hledáš? Myslela, že je to zahradník a odpověděla. Pane, jestli si ho odnesl, řekni mi, kam si ho uložil a já ho pochovám. Ježíš jí řekl. Marie. Pohlédla na něj a řekla. Můj mistře. A poklekla před ním. Nedotýkej se mne, varoval ji Ježíš. Ještě jsem se nevrátil k svému otci. Běž a pověz bratřím, že odcházím k svému i vašemu Bohu a otci. Marie Magdaléna vyhledala učedníky a řekla jim, viděla jsem pána. A sdělila jim, co jí uložil. Téhož dne večer byli učedníci pohromadě za zamčenými dveřmi, protože se báli, že teď přijdou Židé na ně. Pojednou stál Ježíš mezi nimi a řekl, pokoj vám.
Potom jim ukázal rány v rukou a v boku. To byla radost pro učedníky, že zase vidí svého pána. Ježíš opakoval, pokoj vám, a pokračoval. Otec vyslal mne a já vysílám vás. Dýchl na ně a řekl, přijměte svatého ducha. Komu budete zvěstovat odpuštění hříchů a kdo je přijme, tomu bude odpuštěno. Komu tu zvěst zadržíte, zůstává ve svém hříchu. Toho večera chyběl mezi učedníky Tomáš, kterému přezdívali dvojče. Ostatnímu o setkání s Ježíšem vyprávěli, ale on pochyboval. Neuvěřím, dokud neuvidím a neohmatám rány na jeho rukou a boku. Po týdnu byli učedníci znovu spolu a tentokrát byl s nimi i Tomáš. Dveře byly zase zamčeny, když se Ježíš mezi ně postavil a oslovil je. Pokoj vám. Potom se obrátil k Tomášovi. Podívej se a sáhni si na mé rány. Už nepochybuj, ale věř. Tomáš přesvědčen vyznal. Jsi můj pán a můj Bůh. Ježíš mu na to řekl. Viděl jsi mne a proto věříš. Cennější však je nevidět a uvěřit. Za dobu svého působení Ježíš před zraky učedníků vykonal mnoho dalších mocných činů, které nejsou v této knize zaznamenány. Ty činy, které jsou zaznamenány ve vás, mají vzbudit víru v Ježíše jako Božího syna a zajistit vám tak věčný život.